Dneska vás vítám u opening Jurassic World Game Packu. Jak vidíte, tak mám 10 000 loyalty pointů, co jsem hodně šetřil. Docela by mě zajímalo, co bych dostal z toho Solid Goldu. Doufám, že pro Ceratosauruse nebo Brontotheria. Tady ty dva bych chtěl nejvíc, takže Brontotheria a pro Ceratosauruse bych chtěl nejvíc. Tak a uvidíme, co dostanu. Pokud to bude nějaký plavácí nebo jako jiný, tak nebo jako ten Genozoik, tak to mi nebude vadit, ale jako mě to bude vadit, ale jako aspoň něco, no. Tak jdem na to. OK. Chobotnice. Dobrá. My jsme dostali normálně chobotnici. Jak se jmenuje? Jmenuje se Giant Orthocone. OK. Jdem si to otevřít. OK, koupíme si to rovnou. OK. Je tu, máme chobotnici. Podíváme se na zajímavý fakta. OK. OK. Tak ji nakrmíme. Nakrmíme ji znova. OK. No, takže pokud se vám... takže dejte like, odběr a někdy příště bude další opening video. Tak zatím, čus!